Ahoj děti, v druhém díle Matýskovy matematiky budeme pokračovat na straně nadepsané 10, prázdný trojuhelník, úvodní cvičení je cvičení 1. Tak, než se do něj pustíme, máme tady nějaká interaktivní cvičení, tak si připomeneme, co bychom měli zvládat. Měli bychom zvládnout porovnat nějaké počty. Tady je jasný, že tam není nic, takže 0. No a tady je určitě více věcí, více míčků, takže 0 je menší než kolik? 3, 6, 9, 10. Je to tak? Výborně. Tak, porovnávám počet sněhuláků. Nebo já porovnávám, vy porovnáváte. Diktujte. 3 je méně než 10. Tak, ještě jedno. Porovnáváme počet dívek a chlapců. Pět, říkáte? Uh -huh. A že sem mám dát zrovna desítku, a to tady nebude držet. Nejdříve, jako když píšeme pěkně zleva doprava, je méně než. A těch deset? Výborně, tak tohle bylo ukázka porovnávání. A teď se podíváme tady na to druhé interaktivní cvičení. Tak, přečteme si Vena. Má 10 sněhuláků, ale Ina má 6 sněhuláků. Na co bychom se mohli zeptat? Kdo má více, kdo má méně? Tak, které porovnání nám pomůže? Říkáte žluté. Takže Vena má více sněhuláků, protože 10 je větší než 6. Podíváme se dál. Eva. Má pět sněhuláků a Iva má deset sněhuláků. Kdo má více, kdo má méně? Které porovnání nám pomůže? Tady modré jste říkali, takže pět je menší než deset. Kdo má více, kdo má méně? Eva. Má méně sněhuláků než Iva a kdybychom to vzali odzadu, tak Iva má více sněhuláků než Eva. Dobře, takže tohle byla ukázka další dovednosti, no a já si myslím, že nyní už se můžete pustit do celého cvičení samostatně. Vypracujte, přerušte video, no a potom se sejdeme k porovnání řešení. Výborně. A než jste se pustili do práce, tak jste si přečetli zadání. Přečti. Utvoř otázky a odpovědi a napiš menší, větší rovná se. Četli jste tyto výroky, říkali jste si otázky, porovnávali jste, mohli jste využít tady ta znázornění, no a zapsali jste větší, menší rovná se sem, mezi ta čísla. No a řešení je co? Řešením je takto vyplněná tabulka, kterou trošku zvětším. No a nalevo vám vyšlo 5, je menší než 10, 10 rovná se 10, 10 deset je větší než 6 a 4 je menší než 10. Máte to taky tak? Vezvadný. Já si myslím, že porovnávání už vám nedělá žádné potíže, no a můžete se směle pustit do dalších cvičení.